On se nemohl na ně trefit. Teď to projde varem, když jsou ty držky ještě tvrdší, cítíte, že prostě ještě potřebujete vědět, ale do té doby už budou hačí, tak. Teďka už ty držky pustily, ten zbytek šťávičky, který si umíte, že jo. Já teďka si udělám výšku. Aha. Zase mám. A je to, on si to dá na volán, že jo. Takhle. Můžu začít tak, že rovnou na začátku, když je ta cibule... Ale poletí na zem, jako jo. Papriku, tím mi to zhoustne. Díky. To já ale nedělám rád, protože většinou... No děje, mě neudělá takový jídlo. No a proč nemám aj já? Jsem chtěl? Ne, tak pak udělám. Sněs si to a pak mě udělám. Příliš z důvodu toho, že i když budeš dělat to, co dělám, tak si tu jíšku neuděláš. Tady jo, a mě nechal ohladu. To je tak každý den. Tak teď už veš, že nejím, a teď když jím, tak mi to zvyčítáš, tak já nevím, co chceš. Proto teď vážím 130 kg. Takže jednou za čas, když jsem najel Radsku ve školu, kde mám... Ne, já mám krásných 74. ...sádla, tak potom neumřu. Kam jede s tím jídlem? Kubi, spadne ti to. ...tak 3 lžíce mouky a tohle to přesně... Ne, šmuku, a jíš na chleba. To bylo jakoby řídké. Či není tak hodná. Že to řídký, tak vlastně se mi to krásně spojí potom s tou polivkou a tím tak pádem se mi nepoře žádný žvouky. Nechám jenom lehce přejít. Na stranu. Kubo! Počkáváš se zavaří. Potom, vy až to budete mít uvazení, tak to můžete nechat chvilku třeba 2-3 hodiny. Odpočinu, ono to chytne ještě víc tušku, já už to většinou nevydržím a hurá na to. Tak papaj pěstí. Ale co? Proč bych tak nemohl já? A ty to tam pořádně. Tohle to stavu, víš tu mouku. Tak. Nebí ho. Tak mu to nemáš dávat na to. Dobrý pomazování nepotřebujete. Ta barva zůstane. Dívej se. Tak nemáš nic, nazdar. Co stalo, no? Jsme čistí. Bahač. Nebudeš to jest, ne? Nebudeš to jest. A tom, tam nic není tomu, ne? Do pepsi, dávám, já mám radši trošku. Dívej se, ona bude bužírovat před náma. Kubo, data je za vlasy. Samozřejmě, majoránka. Majoránka nesmí chybět. Zamícháme. Úžasná. Já si myslím, že to je v pořádku, tak už ji dávat nebudem. Vypnu, budem podávat. Já ti přeju dobrou chuť. Náborně. Doufám, že si to doma už uděláš, vy si to taky udělejte. Mají to v krizném řeznictví. Výborná. Doopravdy začnu vařit. Bez sádle orestujeme cibuli s česnekem a kmínem. Zasypeme sladkou paprikou, zalijeme horkou vodou, přidáme předvařené... Kam to neseš? ...zeleninový vývar a osolíme. Zahustíme jíškou ze sádla a mouky. Dochutíme pepřem a majoránkou. Nech to na té zimy a je sama. Příroda ožívá v nepelivé pramenité vodě. Ta je spilinka s výtažkem z mateří došky. Vlasy. Jak to děláš, že tvé jsou tak pružné a plné objemu? To ne já. To moje šauma. Inovace od Schwarzkopf. Nová šauma Q10 stimuluje tvorbu keratinu a posiluje strukturu vlasů. Pro 100% objem, pružnost a lesk. Tak proto stojí všichni muži ve tvé frontě. Nová šauma Q10. Schwarzkopf. 111 let. Profesionální péče. O vaše vlasy. Je. Ty by se mi líbily. No a kolik je vám let? A je to opět ta